kamarádi, ten jeden je tady. Ten den je tady. Prodávám motorku už přes rok, jo. A dneska si pro ní někdo jede. Musím říct, že jsem z toho trošku smutný, ale jsem rád, protože já vím, že motorka není pro mě. Prostě já jsem moc reckless na to a vím, že by se stalo něco špatného, kdybych jezdil. Víš, jak je to těžký, kámo, na tady ty tisícovce jezdit speed limit, to je prostě nemožný. Takže jsem rád, že odejde, ty peníze někam investuju, ale zase jako jsem trošku smutný, no, jakože bude mi to chybět. Kamarádi, poslední projížďka. Oh, to je tak smutný tohle. To je jedno, prostě důležitý je, že budu žít a že budu mít řidičák. To jsou dvě důležité věci, které myslím, že tady ta kráska docela ohrožuje tady ty dvě věci. Tak čau lásko. Dobré ráno, kamarádi. Jsme na mamutu. Jsem sám na mamutu. Jsem v mém kufru. Mám nový upgrade v autě. Mám tady takhle záclonu, aby nikdo neviděl dovnitř. Mám tady izolaci, zateplení na oknech, jo. A nikdo se nevidí do žádného toho okna. Tady v kufru je úplně tma v noci. Nebo ráno, když tady jsou nějaký světla, třeba jsem na parkovišti, tak tady vevnitř je tma. A můžu tady dělat, co chci, nikdo sem nevidí, takže je to super, tyjo. Mám tady spacák, nějaký deky, poštáře, veře, prostě tady bych si tak krásně žil, jo. Kdysi dávno, v roce 2014, když jsem tady zůstal v Americe, tak jsem žil v autě chvíli. A to jsem měl malej sedan, prostě neměl jsem nic, jo. Prostě tam ležel strašně nepohodlný, bylo to fakt napak, jo. Tohle je prostě takový pětihvězdičkový hotel tady. Mám tady obří powerbanku, k tomu si můžu navít notebook a všechno. Tady jídlo, vodu, strašně moc vody. Je to super, tyjo. Nejdůležitější věc, ale... Nejdůležitější věc, co je, když takhle kempuješ v autě, jo, obzvlášť, když kempuješ někde v městech, tak musíš mít nějaký místo, kam můžeš jít na záchod, jo. To znamená na jedničku. A pro mě je to obří galon, jo, velký galon na vodu, tak to je prostě nejlepší s velkým hrdlem. Bez toho nedělej toho, vsážíš je zima, třeba tady máme, že jo, minus 10 stupňů, třeba tak nechceš v noci vylízt ven tady a kam půjdeš na záchod. Takže mít tady galon na čurání je to nejdůležitější věc na kempování v autě. Dneska jsem vyhrál parkování, kamarádi, protože mám takyhle místečko, jo. A hned pod cizdovkou. Přímo do, můžu tady sjet až ke mně do kufru do auta. Libovka. Kamarádi, někdo stojí zasek ve sněhu, což je dost možný, protože tady je strašně sněhu. Já jenom naštěstí s mým autem, ten sníh je tak utlapaný, no víte, co myslím. Tak já naštěstí jsem nahoře na sněhu, ale tady s tím velkým autem se zasek. Jak se na to? Vítáme za piju Vinč z tady toho auta, tady to je zaseklý tady ve sněhu. A přitáhne se vlastně tady tím Vinčem po tady toho traku. Jsem zvědavý, jak to dopadne. Takže ten Vinč vlastně tady zpředku toho tahá, ten pro vás. Tenhle ten couval a tenhle jste ho dopředu a zvládli to. Kouníme se na tady ten sunset, kamarádi. To je nádhera. Tyhle jste to zvládnuli, už odjížděli. Další adventure tady toho tripu, kamarádi. Mají tady termální prameny, hot springs prostě. Někde tady na tom federal public lands, jo. Prostě veřejný land. Veřejný land, no. Tady můžeš kempovat, kde chceš, můžeš tady si dělat, co chceš v podstatě. Nevadí, můžeš si střílet na veřejném pozemku a jdu hledat ty termály, no. Onazově plavky už na sněhu,
Tak, snad to najdu. Podspěch dokončený. Koněte se na tady tu nádheru, kamarádi. Sierra Nevadas. Vlastně nejlepší, potom jen jenom mamut. Lyžuješ celý den, od 8.30 do 4. Pojdeš sem, dáš si západ slunce v Hot Springsích, do Springsích, do termálních pramenech a jdeš kempovat tady na public lands. Nejlepší výlet nahoru. Mimochodem, kamarádi, bylo dneska v noci minus 17 stupňů Celsia. Jo. Ještě teď pořád ráno je 5, takže minus 15 stupňů Celsia. A jsem na public lands, tady nikdo nikde. Takováhle cestička jsem vede k těm hot springs. A kojím se na ten východ slunce, krásný. Mamut je jedno z mých nejoblíbenějších míst v Americe. Kamarádi, zbudil jsem se, jo. A tím se na moje plavky po včerejších hot springs. Zmrzlý na kámen. Tady ty videa jsou pro mě v podstatě takový deníček, a neboli týdeníček, protože asi budu vycházet jednou týdně. Ty krásou, jsem spálený. Jsem celý den dával sunscreen, doufám, že to je od větru jenom. No, je to pro mě nějaký deníček, týdeníček tady ty videa. A dneska už je 13. To znamená 13 dní bez alkoholu, hulení, kafe, jakýkoliv jiný substances. Skvělý je to, kamarádi. Medituju, čtu. Zatím ten rok vychází fakt krásně a cítím se skvěle. Schválně mi napište, jestli vy máte nějaký předsevzetí, to mě zajímá. Tak do komentáře napiš předsevzetí na ten rok, jestli nějaký máš. A nebo jestli jsi nějaký dal a už si porušil za ty dva týdny. Doufám, že ne. Doufám, že se ti plněj a všechno jde podle plánu. Kouknu se na ten krásný výhled. To se jmenuje Convict Lake, protože utekli nějaký vězni sem. A kamarádi, jestli jste porušili předsevzetí, tak to berte jako poučení a pokračujte v tom dál, jo. Rok teprve začal, že prostě vždycky musí být nějaký trošku setbacks, abyste zase vystoupal nahoru, trošku zpátky, hodně nahoru, hej, takhle to jde. Jo, jenom to bude jako poučení a běž dál. Poslouchej. Jsem doma, kamarádi. Amy, aha. You happy I sold my bike? Yeah, kinda. Yeah. I mean, it's kinda sad, but you're probably not gonna die now, at least not from that. And I'm gonna keep my license, that's number two. Keep your license? License. Oh, license, yeah, that's true. My life and license. Yep. And we have a little extra money, so that's nice. All right, look, there's a package from Czech Post. Oh. Česká pošta. Open Did it you up. Start to open it? No. I just got rid of the customs declaration. Oh, okay. Oh, and I'm like, open. Jesus! This is a struggle. Oh. Look at the muscles. Oh, gosh. This is like... Vy jste chtěli taky jaký bicáky, co? It's Christmas gifts. Aww. Oh, tak česká pošta, kamarádi, konečně doručila po 3 týdny po Vánocích. I can't understand it. I'll read it to you. Okay. There's a gift. There's a... Oh. What is... Is it M&M's? I don't know what these are. You grew up with these, right? Oh, it looks like... Oh, it's lentilky. Oh, no. Oh.
What happened? Lentilky. That one's closed. This one's open. Yes, lentilky. I need chapstick. Jelení lily, protože kamarádi v Americe takhle dobré jelení lily nemají. To není žádná reklama, ale jelení lily pravý český tady u nás nemají. Ty americký chapsticks, co tady mají, tak jsou úplně na prd. These are chap sweets. Lentilky jsou lepší jak M&M's. Right, babe? Huh? Lentilky are better than M&M's. What? No. I don't know, babe. Ooh. Oh, vanilkové rohlíčky. Oh, one. It tastes so good. And hey, what's next? What, are the cookies or the packet or the present? Oh, yes! What is those? Oh, Linetsky. Mm. Yeah. Okay, what's the next one? Good. You like that one? Mm-hmm. Okay, next cookie? Yeah, you can eat them later. Oh! Oh, wow! Oh, they're so cute! Look, no, Kiki. I want it, Kiki! You can have Kiki. There's probably another Kiki. Hi. Mame cukroví, vánoční cukroví. Hopefully it's still good, babe. It's like 3 weeks after Christmas. It's fine. Tastes good. Vánoční cukroví a vánoční dárky. 3 týdny po Vánocích. It's definitely good. What do you say, babe? Jack juice.